Eureka, Bejček 11 vás zdraví u naší další herní série Need for Speed Mox Vanty. A my jdeme pokračovat dál. Minule jsme splnili milníky, už je máme myslím všechny splněný. Ano, všechny milníky hotové. Tak teďka závody dokončit. Zbývají nám raz, dva, tři, čtyři, pět závodů. Tak jdeme na to. Toolboot. Jinak pomalu, ale jistě se blížíme do finiše. Celkové hry. Dáme si zrychlení. Tady ten úsek mám nejradši, no. Tam se mohu jet s kratkou, no co? Některé zkratky jsou takové, že vás prostě spíš zdržej, než vám pomůžou. Ne, dobře. Paráda. Provoz velký teda. Máme časový, výborný časový náskok. Tak, jedem. Uj, no tak. To jsem nevybral úplně nejlíp, ale... Máme tam nějaký časový údaj kusů. Doufám, že jedu tou kratší. Jedu tou kratší, ale v protisměru, no. Teďka zrovna jedu tou delší. Menší smyk. Dobrý. Další kusů. Časový bonus. Už ne tak velký teda. Tak tady to bylo v hubu.
Zase jsem si vybral si další úsek. Super. Oj, ta krajta. Jsem prohodil teda. Vyjde mi to? Jo. Provoz teda. Dlouhý tu bud. Ráda. Menší zkratka. Tuhletu zrovna moc nemám v lásce. Dobrý. Super. Padni. No, dávám si to dobře. Poslední úsek. No, prosím. Skoky teďka. Jsme v cíli skoro. Jo. Tak, další závod za náma. Jdeme se podívat na další závod. Na, radary. Tak jdeme na to. Ne, dobré autíčka. Ne,
nic moc, teda začátek. A hlášení policajtů. To jsem přehnal s tím nitrem, ale dobrý. Vedem dobře. Paráda. Policejní hlášení bylo, ale policajt nikde, no. A aspoň, že tak, že můžeme je dále pokračovat. Máme tady radary číslo 2. Tak, jdeme na to. Jdem do nich. Začátek nic moc. Uj, jak teďka jsem tancoval teda. Abych si vylepšit skore, protože fakt nic moc, teda. Si ho trošku vylepší to skore. Oj, to byl fous. To bylo taky fous. Dominujeme v závodě, to je hlavní.
Paráda. Mě sice předběhl, ale přijel jsem jako první. A stačí nám to. Juhu. A, rok. Alright, that's it. It's done. Everybody is calling for a race between you and Racer. There's no stopping the hype. The thing is locked. There's more money on this than anybody's ever seen. People as far as Bayview are throwing cash down on this. Ještě ne, ještě nemáme. Kaš, je čas. Razor. Přijet sám a v klidu. Nenech mě čekat. Ještě si tady vyřídím ty dva poslední závody, co tady mám. Už se blížíme do samotného finále, dámy a pánové. Sprintík, tak jdeme na něj. Au, jsem ho neviděl. Pojď, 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 pojď. Jo, jo, to je můj dobrý úsek. Tady jsem pánem já. Na tom úseku jsem nejvíc vyježděný skrz honíčky s policajtama. A jel bych rovně teda, no. Jsem jim připravil menší překvapení. Ale ostrá zatáčka, tady se zbrzdím teda, ale musím pokračovat dál co nejrychleji. Menší překvapení na cestě. Asi to trošku pomohlo možná, protože už je vleču po mapě. Ha. Mám solidní náskok a už se blíží finále. Stačí jediná chybička a je po náskoku. A možná i po závodě. Ale už vidím cíl. Je tady. Paráda. Dám to jako po másle. A pokud se nepletu, tak je tam poslední závod. Před bosem. Ano, Tulbuty, můj oblíbený. Tak jdeme na to.
naženem trošku čas. Tenhle ten úsek nemám zrovna moc v blásce, protože jsem tady zmatený, kudy jedu vůbec nikdy. Zvládl jsem to bravurně. Času, bonusový času máme docela dost, jsme dostali. Ani kudy jedu. Já to tušil, že se někde zbrzdím. Tak jo, jdeme na to. Idiot. Kdyby dal aspoň blinker, ale on to ne. To prkínka. Jedem, presto. Nás to vlče přes stadion. Prosím. Škoda, že tam neprobíhal nějaký zápas. To je úsek. Ne. A šlápni na to. Jo. Kudy, ne, to další ne. Šlápnout. Opět tu delší jsem si vybral. Pokuju jak blázen. Ale dobrý. Zatím stíhám. Furt mi zbývá o trošku navíc. Vždycky narychlo si vybrat nějaký úsek. Člověk si nezapamatuje, která je ta kratší. No, už ztrácím. Zase ta další. No jo. A jo, stíhám to úplně.
pohodě. Juhu! No nic. Závody jsou za náma, milníky taky. Takže, dámy a pánové, tím se s váma loučím. A v příštím dílu doklepeme zbytek tady téhle téry. Porazíme bose, Razora. Porazíme Razora a dokončíme tu hru. Takže já se s vámi loučím, vy lajkujte, sdílejte, odběrejte, komentujte a u příštího dílu naslyšenou.